Ale mně se chce chce. Ticho. A my si se opravdu chce. Ticho, šubu. Ten hajzl tady chčije. Ty hajzle, zastav. Vole. Tak pojď. Dělej, tady se vychče. Ale mě už se nechce. Ticho. Tady se vychce. Je kašna. Dělej. Ale počkej. Vylez, dělej, slyšíš? Dělej, pole. Pole sven. Jsi tam pro tebe dojít.